Tak, teď jsme se dostali do téhle fáze. A další fází je... Náš brainstorming je u konce a nejlepší je si to vždycky takhle napsat, aby jsme měli to napsáno. A teďka si vezmeme... Buď si vezmeme jiný papír. Tak, můžeme si to dát semka, jak na to vidíme. A teď si můžeme vzít jiný papír a můžeme teda dát bal. Podzimní barvy. Sál. Kovové dekorace. A šaty. Hysterické. Rytíři. Tak a... A to máme. Jo, to jsou ty základní tři vlastně požadavky. Nevím, si to přečtete, ale je to bal podzimní barvy, sál kovové dekorace a šaty jsou historické rytíři. Tak, si můžeme zavřít tady tohle. A teď dalším krokem je si navalovat pár miniatur. Chceme, aby to byl lenský pohled, nebo ne? Tak, já si akorát měním tuhu. Tak používám 8B, možná se vám zdá, že to bude příliš měkké, ale já používám tuhle, aby to bylo lépe vidět na kameře. A teď si můžeme udělat základní skicu. Můžeme si udělat skicu místnosti, základní tvar místnosti, teď můžeme udělat třeba, protože je to historický sál, historická místnost, tak tohle je příliš potřebujeme větší prostor pro podlahu. Tak, teď tady může být nějaký krb. Protože je to rytířský, tak to je, předpokládám, je to starodávný, takže všechno bude to velmi strohé, velmi... takové základní kdyby dekorace. Jo? Tady můžeme udělat, že je tady mantl nad tím krbem. Akorát to máme teda se šikma, špatně. Jo, musíme udržovat perspektivu, takže, protože jo, všechno kolmé bude pořád kolmé, na tom se nic nemění. A protože tohle je náš jako půdorys, tohle je v podstatě podlaha, jo. A tady máme jednu zeď a druhou zeď, tak všechno musí být v podstatě, jo, pasovat do toho tvaru. Tak. Vymažeme zdi a pokračujeme dál. Tak, teď tady můžeme mít nějakou lavici, dejme tomu. Kde budou hosté třeba sedět. Tak, máme lavici. A zase ty velikosti, jo, vzájemné velikosti, tady máme krb.
tady máme lavici, takže když na to posadíme sedícího člověka, tak bude plus minus v téhle velikosti, jo? Nevím, jestli to pořádně vidíte, vám to ještě trošku přiblížím. Tak. Takže máme tady krep, máme tady lavici a sedícího člověka. Takže vidíte, že ten člověk, když by se postavil, tak je plus minus stejně vysoký jako ten krep. Jo, což v té době bylo normální. Krby byly velikánské. Další je, že si můžeme teda načrtnout nějaké ty tančící páry. Takže vidíme, že jsou plus minus takhle dlouzí, takže uděláme si tady několik. To je dáma, protože má robu. A uděláme pána, který stojí naproti ní. Tak. OK, co nám to řekne? Řekne nám to, že je to všechno strašně malinký. A nic v tom neuvidíme za detaily. Jo, máme sice historickou místnost, máme sice krep, můžeme říct, že to bude něco jako bál, protože máme tančící postavy, ale bude strašně složité tohle namalovat v nějakých solidních detailech. Co můžeme teda udělat jako dalšího? Pomineme pohled na celou místnost a můžeme zkusit, jak by vypadalo, když bychom udělali záběr na... V popředí bude, dejme tomu, nějaká princezna. Takže princezna. Jo, jestli to je anatomicky správně. Tady prostě děláte jenom... Já to musím trošku oddálit, protože zapomínám, že musím dávat pozor na to. A tady nemusíte dbát na to, jestli to anatomicky správně. Jo? Je to prostě... Má nějaký vlasy, tady do vrchu je nějaký trdol, je to princezna, jo, dejme tomu. Nebo nějaká slečna, která má kostým princezny pro tenhle konkrétní bál. A teďka má tady krk, ramena, něco. Jo, proto, abyste namalovali tu její... tu její postavu, tak potom můžete použít nějakou tu referenci, nějakou tu předlohu. Já nevím, tady prostě budu mít teďka nějak šaty, jo. Slečna, absolutně to nesedí, jo. Předpokládám, že její ramena by měly být tímhle směrem. Já totiž nedělám vůbec jako postavy nebo takhle, takže tohle je moje auto v mojí comfort zone. Ale tady budou ruce. Tak, tady má jak ten, ty šaty. No, takže teď už to plus minus vypadá jako správně. Ramenu musíme zmenšit a tak dále. Jo? S tím si pak můžete hrát, až budete dělat větší sketch, protože teď je to o tom vybrat, co budeme malovat. Jo, není to o tom namalovat kompletně správně všechno, co by tam mělo být, ale je to o tom vybrat, co budeme malovat. Jestli ten pohled na princeznu v nějakých historických šatech, kdy v jejím pozadí bude, dejme tomu, nějaká historická místnost, třeba nějaký detail, který by nám řekl, že to je starodávný zámek, jo, můžeme zkusit použít takovou, většinou se to objevuje v takových starých filmech, že to je takový velký talíř na dlouhé noze, na které byly
uhlíky a trošku z nich šel plamen, aby osvětlovali místnost. Takže tohle tady můžeme dát a můžeme její šaty stylizovat do té formy, ve které byly v té době. Takže když si řekneme, že to byly rytíři, tak dejme tomu nějakých 1600, tak potom můžeme udělat search na internetu, můžeme se podívat na internetu, jak vypadaly šaty pro dámy kolem roku 1600 až 1700. Jo. Předpokládám, že rytíři byli ještě dřív, takže to bude, dejme tomu, 1400. 1400. A možná ještě dřív. 1200. Jo, vidíte, jak moje historické povědomí je chatrné, jo. A nebo můžete udělat celkový search a podívat se, kdy byli rytíři. Třeba můžete vzít jako příklad král Artuš. Jo, tam byli rytíři kulatého stolu, takže klasicky podívat se na pověst a rychle vyhledat v plus minus, v které době se odehrávala pověst o králi Artušovi a potom tu dobu použít na vyhledání, jak v té době vypadaly kostýmy pro dámy, jo, jak vypadaly účesy pro dámy a tak dále. A já možná myslím, že bychom mohli tady tohle spolu dodělat na etapy a vlastně jít spolu celým tím procesem od toho začátku až do konce. Takže já myslím, že jsme si vybrali, tady tahle se mi celkem líbí, tahle ten nápad. Je to dáma, která bude na tom bálu, bude mít v pozadí nějakou lampu historickou a bude se to odhrávat kolem roku 1200. Nebo můžeme si pak udělat to vyhledávání té doby, třeba král Artuš, jdeme tomu. Tak. A vidíte, že z toho, co jsme si tady vybrali, jsme použili pouze ty šaty a použili jsme bál. A protože jsou to podzimní barvy, tak můžeme si tady dát pod zámku, že to budou podzimní barvy. Takže oranžová, červená, žlutá, hnědá a tak dále, zlatá, popřípadě, pokud v té době měli zlaté doplňky. Tak a teďka zkusíme použít, tohle jsme zavrhli, zkusíme použít tohle stejné, akorát to můžeme zkusit trošku oddálit, aby jsme měli kolem té slečny víc místa a uvidíme, jestli to bude vypadat lépe nebo ne. Jo? Tak to bude poslední taková sketch, kterou si uděláme. Dáme to zase jako portrét, protože malujeme osobu, na kterou se díváme, jo? Takže bude, tady je její hlava, krk, tady má ramena, takhle má oči, nos, pusu, vlasy, tak. Vůbec netuším, jestli v té době byly takovýhle styly vlasů, ale to nás moc nezajímá. To budeme dělat ten výzkum až později, teď nás zajímá. Jo, to znamená, že tady budeme mít už větší... větší porci jejich šatů a teď zase, jo, vidíte, že mi to nesedí, je to prostě anatomicky špatně. To pak musíme udělat podle nějaké té předlohy. Teďka ta slečna, tady jak má ty šaty. Tak může třeba, jo, protože krk má úplně blbě, hlavu má moc malou vůči tělu. Tak, jdeme tomu nějak takhle. Tak a... to je jedno, jo, prostě nějaká postava a teďka už uvidíme celkově, že tady je teda nějaký ten podstavec, na kterém stojí ta mísa, ve které jsou ty uhlíky, teď jde z toho nějaký ten kouř. A můžeme teda, protože máme tady větší pozadí, tak můžeme třeba zkusit udělat, protože vidíme, že tady je podlaha, tak třeba tady bude končit podlaha, tady začíná zeď,
a můžeme zkusit udělat i nějakou dekoraci vlastně na té zdi. S tím, že můžeme použít třeba ty kovové dekorace, jo? Že to třeba bude, já nevím, nějaký sloup z kovu, který je třeba spirála, nebo cokoliv takového. Tady můžeme udělat za ní další ještě tu lampu, třeba, aby bylo vidět, že jsou kolem dokola celého obvodu místnosti. Jo, a teď tu ženu můžeme zasadit třeba mezi to, nebo můžeme zkusit udělat ještě jeden, kde to trošku vydefinujeme lépe. Tak, začneme. Tady máme zeď, tady máme jednu lampu, tady máme druhou lampu, tady máme, a ta slečna bude tady víc v popředí, protože tohle je za ní, tak ona bude víc v popředí. A můžeme zkusit, jak by vypadala třeba, když by stála v jiné póze. Jo, že bude se dívat ne tímto směrem, ale bude se dívat opačným směrem. Opět nemám tušení, jakým způsobem si v té době ženě upravovaly vlasy. Tak, máme jedno rameno, druhé rameno, máme šaty, blablabla, jo? Tak, a teďka další věc. Osobně víc líbí ten pohled, kdy ona se dívá tímhle směrem. Jo, že se kouká tímhle směrem dolů, předpokládáme, že třeba za ní někdo jde. Takže já osobně bych použila pouze tuto výřez. Jo, že tam budeme mít v podstatě tu slečnu. A teď další věc je, můžeme to ještě trošku zmenšit a tu lampu dát víc takhle za ní, že bude skrytá za ní. Tak, částečně. To znamená, že máme vlastně tím, co je ten náš subjekt, je tady ta slečna, která je v popředí, která je to hlavní, co tam na tom obrázku bude, a za sebou má trošku dekoraci. Teď tady můžeme udělat třeba ten sloup a můžeme ho třeba udělat větší, jakože to je. Tak jo. Nějaká dekorace. A teď můžeme udělat třeba, že podlaha bude parketová. Já nevím, jak se teďka dělají parkety. A nebo bude kamena. Jo? Je to starodávný zámek, tehdy parkety neměly, tak to budou kameny. Tak. A máme naši kompozici. Teď záleží, jestli se vám líbí třeba víc tenhle, anebo tenhle. To už potom záleží na vás. Tohle má taky něco do sebe, protože je to víc zaměřené. Ta postava je větší, tím pádem tam není tolik toho pozadí. Takže možná použijeme dokonce tohle, akorát to zrcadlově otočíme, jo? Že to bude prostě zrcadlově otočené, že ta postava se bude dívat sem. Ať tam není tolik toho pozadí.
protože tady je příliš mnoho pozadí a může to, ta kompozice není až tak úplně výrazná jako třeba tahle. Takže tohle jsme zavrhli a zvolili jsme si tuhle kompozici. Jo, tohle z toho cvičení v podstatě vám pomůže si utříbit ty myšlenky. Tak, máme kompozici a příštím krokem bude tuhle ten obrázek namalovat několikrát, ale s použitím už barev. Utříbit si třeba, jaké barvy použijeme pro tuhle kompozici a budeme dělat ten research a budeme definovat víc ten styl vlasů, budeme definovat víc šaty a na to si uděláme ten research a použijeme ty předlohy. Průzkum a uděláme podle toho vlasy a ty šaty. Tak doufám, že se vám dnešní povídání líbilo a příště budeme pokračovat.